Seznamte se s nástrojem Yamaha DGX660. Toto digitální piano ze série Portable Grand přichází v černém a bílém barevném provedení. Nabízí plný klavírní rozsah 88 vyvážených kláves s kladívkovou mechanikou Yamaha Graded Hammer Standard se 192 hlasovou polyfonií. Kvalitní ozvučení je u DGX660 zajištěno zesilovačem o výkonu 2x6 W se 2,5 cm a 2,12 cm reproduktory. Nechybí ani podsvícený LCD displej zobrazující notaci či text písně a pitchbend kolečko pro ohýbání tónu. DGX660 obsahuje 554 realistických zvuků. Od vysoce kvalitního zvuku klavíru tvořeného zvukovým jádrem Pure CF Sound Engine, které věrně reprodukuje světoznámé koncertní křídlo Yamaha CF3S, přes další akustické nástroje, jako jsou kytary, bicí a zvuky orchestru, až po zvuky elektronické. DGX660 nabízí také speciální virtuální prostor Piano Room, kde si můžete jednoduše zvolit typ piana i akustické prostředí, ve kterém nástroj hraje, od obyčejné místnosti přes klubové pódium až po koncertní sál. Dokonce můžete upravit i pozici výka klavíru. Pro ještě větší autentičnost klavírních zvuků je tu také efekt Damper Resonance, který napodobuje rezonanci nástroje a strun při stisku sustain pedálu. O frekvenční vyváženost a plnost celkového zvuku při nízkých i vyšších hlasitostech se stará systém inteligentní akustické kontroly IAC. Zvuky můžete také upravovat nejrůznějšími typ efektů reverb, chorus a profesionálními DSP efekty. Nechybí zde ani funkce rozdělení klaviatury split a funkce dual umožňující navrstvit dva zvuky na sebe. DGX660 nabízí také 205 doprovodných stylů, vhodných pro libovolný hudební žánr. V případě, že se teprve učíte, ale už chcete znít jako profesionál, použijte funkci Smart Chord, která vytvoří komplexní akordy, i když budete hrát pouhým jedním prstem levé ruky. Pokud také nechcete manuálně vyhledávat požadovaný styl a zvukový rejstřík, použijte hudební databázi, která automaticky zvolí odpovídající kombinaci zvuků a doprovodů a vy můžete okamžitě začít hrát. Velice užitečnou funkcí je také Style Recommender, který vám rychle pomůže najít styl hodící se k vaší hře. Stačí zahrát jeden či dva takty jednoduché rytmiky a ihned se vám zobrazí doporučený seznam stylů. DGX660 nabízí také 100 vestavených skladeb, se kterými můžete hrát nebo se je učit prostřednictvím výukového systému Yamaha. K záznamu až 5 uživatelských skladeb slouží 6-stopý nahrávací sekvencer. Prostřednictvím externího flash disku, který připojíte do portu USB to device, můžete využít i USB audio recorder, který vám dovolí nahrávat i přehrávat audio soubory ve formátu WAVE. Mikrofonní vstup v DGX660 vám umožňuje připojit přímo do nástroje mikrofon a zaspívat si tak při hře na nástroj nebo spolu s přehrávanou písní či audio souborem. Pro zpívání ve stylu karaoke zobrazte text skladby na displeji a poslechněte si, jak zní váš zpěv ze zabudovaných reproduktorů. Využít můžete i profesionální vokální efekty. Na zadním panelu DGX660 nalezneme otoční ovladač kontrastu displeje, port USB to host, vstup pro sustain pedál, konektor pro připojení volitelné pedálnice, sluchátkový výstup, konektor AUX-in pro připojení externího audio zařízení, mikrofonní vstup s nastavitelným zesílením a konektor pro připojení napájecího zdroje. Připojte i svůj iPad nebo iPhone a rozšiřte možnosti nástroje pomocí mnoha zajímavých aplikací Yamaha. Součástí balení je nástroj Yamaha DGX660, dřevěný stojan, sustain pedál, napájecí adaptér Yamaha BA150, stojan na noty a český a cizojazyčný manuál. Yamaha DGX660 je všestranné moderní digitální piano s doprovody a množstvím interaktivních funkcí, které vám zpříjemní učení, hraní i sdílení hudby. K dispozici také ve výhodných setech s příslušenstvím, jako je klavírní stolička, sluchátka nebo pedálnice se třemi pedály.
K vyzkoušení i zakoupení v obchodním domě hudebních nástrojů CMI Plaza v Hradci Králové nebo na našem e-shopu cmias.cz.